zápase jsme chtěli být silní v kombinaci. Hodně jsme chtěli dát postupný útok. Tomu jsme uspůsobili rozestavení, s kterým jsme se dneska přijeli. Byly fáze utkání, kdy se nám to dařilo, ale nebyl jsem spokojený s tím, jak jsme se chovali až v té finální fázi. My jsme se chtěli víc prosadit přes jiné hráče. Nakonec první situaci nebo jednu nebezpečnou situaci jsme dokázali vyřešit gólem, šli jsme do vedení. Ten za poločas se měl dohrát v náš prospěch. My jsme hodně propadli teda v takových drobnostech, které vedli k rohovým kopům a ke standardním situacím, z kterých nás soupeř dokázal přitlačit. Do poločasu jsme se spíš trápili, než že bychom hráli nějaký fotbal a taky by to vyústění potom ta branka, kterou jsme dostali z pokutového kopu, tak to bylo. Ve druhém poločase jsme znovu nabádali hráče k ochotě, k aktivitě pracovat, běhat, být silní na balonu. Zase jsme přečkali nějaký tlak, který na nás soupeř vytvořil a potom ve druhé části druhého poločasu, kdy už jsme si mysleli, že do toho můžeme i vstoupit nějakým střídáním s rychlejším hráčem a prosadit se po nějaké breakové situaci, tak jsme dostali znovu takový hloupý gól, který nás teďka, tyto chyby nás teďka hrozně sráží, proto nebodujeme. Tak mě mrzí taková situace, jo, kdy vlastně Ondra Pachlopník si hlídá balón a on absolutně netuší, že ten hráč, který se vrací, nemá snahu hrát míč a prostě chce jenom toho hráče sfaulovat, zastavit ten protiútok. To, že ho trefil zrovna na to koleno, to je prostě mrzuté. Já neříkám, že ten hráč to chtěl udělat úmyslně, ale ten faul byl jednoznačný. Jo. Když se na to podíváte, tak to je jednoznačné. My se špatně chováme ve vlastním pokutovém území, kdy necháme balón skákat, pak ho odkopáváme na poslední chvíli, uděláme penaltu. Těch situací v prvním poločase tam bylo víc, které jsme nezvládli. No, samozřejmě mě mrzí branka, kterou jsme obdrželi. Jo, to byl jednoduchý nákop z půlky z vlastní poloviny hřiště, který skončí tak, že vlastně Vašulín zakončuje sám před Berkovcem. To, aby tam bylo takovéhle alibi ze strany našich obránců, to se mně samozřejmě nelíbí. Aliho jsme potřebovali dostat do hry v momentě, kdy jsme ten zápas vedli a šli bychom do rychlejšího protiútoku. My jsme měli problém s bráněním standardních situací. To znamená, že my jsme i do těch střídání nechtěli moc sahat z jednoho prostého důvodu, že jsme měli soupeř měl výškovou převahu a jsou v tom hodně dobří a nepříjemní. A kdybychom tam dali dalšího menšího malého hráče, který se úplně neumí dobře chovat v těchto situacích, tak tím bychom si vytvořili určitě problém.